Si naučí poslední jenom naši zpěváci a ty dvě neobře, že ten mikrofon. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Nevím, jestli je nutné teda mluvit na mikrofon, ale... Kvůli záznamu, jak říkám, určitě se dá. Já bych budu rád poděkoval, že se na mě obrátil Pavel Švarnera z Tuška s možností tady dneska vystoupit, byť Ministerstvo životního prostředí je určitě jenom jedním ze subjektů, který v procesu poskytování informací vystupuje. A ta problematika, která tady dneska bude diskutována, tak se netýká pouze jednoho zákonu, to už tady moje předřečnice naznačila a určitě se bude týkat více předpisů. Já tady bych rád v tom svém krátkém vystoupení hovořil o dvou předpisech a to moje zamyšlení se týká vůbec nutnosti existence jak zákona 123 o právu na informace o životním prostředí, tak zákona 106 o svobodném přístupu k informacím myšleno vedle sebe, protože určitě je tam celá řada věcí, které je dobré si uvědomit a na to bych tady rád upozornil. Snad jenom v úvodu, když tady byla zmíněna ta krátká úvaha o vlastním vymezení povinných subjektů nebo povinných osob, tak já teda nejsem právník, možná proto ten můj pohled na to obecnější vymezení jako vhodnější nemusí být úplně správný. Na druhou stranu možná právě proto je ten můj pohled na to zaměřený nebo spíš koncentrovaný na to přesnější vymezení, protože v okamžiku, kdy se pak bavíme o aplikaci práva jakkoliv a necháváme si tam příliš volný prostor, tak si uvědomuji, že to samozřejmě vyhovuje advokátům a právníkům, to široké rozpětí pro úřady to už je trošku horší a možná i opačný postup. Kdysi před mnoha možná 15 lety paní doktorka Jelínková naučila pochopit jednu důležitou věc, když se mi tehdy položil otázku výkladu konkrétního ustanovení v konkrétním zákoně o ochraně přírody, jak je to teda správně, tak jsem dostal odpověď, to záleží na tom, jak chcete, aby to dopadlo, takže tehdy jsem si dovolil začít chápat některé významy v tom velmi obecném pojetí konkrétního ustanovení. Nicméně zpátky k těm informačním zákonům. Dneska zákon o právu na informace o životním prostředí je tím vlastně starším z těch dvou zákonů, které budu hovořit pouze o rok, tak je to zákon, který byl přijat už v roce 1998 a pokud byl novelizován, jakože nebyl rozhodně novelizován, tak často jako zákon 106, tak to bylo především z důvodu toho, že obsahuje takzvanou inspirovou směrnici a většina těch novel, které proběhly, tak se právě týkaly poskytování prostorových informací, geoportálu, prostě to, co upřesňuje směrnice inspire. Vedle toho zákon 106 prošel už skutečně, a to tady taky bylo řečeno, širokou škálou novelizací a jak si určitě uvědomuju, celá řada právě aplikací potom vychází z judikátů a je potřeba neustále pracovat nikoli pouze s tím platným zněním zákona, ale právě s těmi judikáty, které jsou na tady tenhle ten zákon navázány. Je také pravdou, a to je asi poznatek z praxe celé řady úřadů, nikoli pouze Ministerstva životního prostředí, že naprostá většina žadatelů používá právě ten zákon 106 k tomu, aby žádala o poskytování informací, a to i v případech, že žádá o informace o životním prostředí. To je jeden z těch důvodů, kdy je zřejmé, že bychom měli vést debatu o tom, jestli je skutečně nutné, aby existovaly vedle sebe
právě tady tyhle ty dva zákony. Je také spravedlivé říct, že tohleto se vyskytuje, řekněme, ta neujasněnost v tom, jestli postupovat při podání konkrétní informací podle zákona 123 nebo 126 nejenom u té laické veřejnosti, ale i u celé řady advokátů. Naopak asi nejčastěji se na Ministerstvu životního prostředí setkáváme s tím, že postup podle zákona 123 vyžadují vládní organizace, které se přímo zaměřují na ochranu životního prostředí, takže tam je zřejmé, že tyhle ty organizace jsou poměrně dobře obeznámené jak s obsahem, tak hlavně s těmi procesními postupy, které tyto dva zákony obsahují. Na Ministerstvu životního prostředí se pochopitelně zabýváme věcným obsahem, to znamená vyhodnocujeme, jestli ten zákon obsahuje skutečně žádost o informaci o životním prostředí a pak oznamujeme, pokud je to podáno podle 106 žadateli, že bude postupovat podle zákona 123 a naopak. Proč je potřeba hovořit o, možná v této chvíli ani ne tak o sloučení, ale minimálně o přibližování těch dvou zákonů? Já bych teď rád, kromě toho, že teda je zřejmé a všichni víte, že zákon 123 je zákonem speciálním vůči zákonu 106, tak bych upozornil na některé konkrétní oblasti, ve kterých je v těch dvou zákonech postupováno různě, nebo jsou tam nastaveny různé procesy. Ta první oblast, to je oblast délky lhůty pro vyřízení žádostí. Pokud postupujete podle zákona 106, tak je tam dána jednoznačně lhůta 15 dnů s možností prodloužit a ty možnosti nejsou samozřejmě jakkoliv široce pojaté, jsou naopak velmi úzce vymezené a poměrně přísně se hledí na to potom i v rámci odvolání nebo soudních přezkumů, aby byly dodržovány. Pokud je o zákon 123, tak ta lhůta je významně delší, je tam možnost využít, pokud to nelze vyřídit samozřejmě bezodkladně tu žádost o informaci, tak je tam ta základní lhůta 30 denní s možností prodloužit na 60 dnů. V obou případech, ať už prodlužujeme podle 106 nebo podle 123, tak samozřejmě musí ten povinný subjekt oznámit, že využije možnosti prodloužení této lhůty a musí to oznámit v té kratší lhůtě, aby se potom nedostával do problém. Co je důležité taky říct, je, že u zákona 123 stále existuje to, co kdysi existovalo u 106, to znamená fikce negativního rozhodnutí v případě, že dojde k propadnutí tady této zákonné lhůty. Fikce souhlasu je problém sám o sobě, my se s tím teďka opakovaně setkáváme nejenom u rekodifikace stavebního práva, když se dívám na Františka Korbela, ale u celé řady jiných předpisů, které vznikaly už na půdě poslanecké sněmovny nebo na jiných ministerstvech. Každopádně tady je zřejmé, že jakkoliv vydané fiktivní negativní rozhodnutí se stává obecně o tom problémem i pro toho vlastního žadatele, takže k tomu si ještě krátce vrátím. Druhou oblastí, kde je potřeba upozornit na ty rozdílné postupy, je úhrada nákladů za poskytnutí informace, protože jestliže v případě zákona 123 může povinný subjekt vyžadovat úhradu pouze těch, řekněme, materiálně technických nákladů, které jsou s tím poskytnutím informace spojené, a nemůže to vázat na vlastní vydání té informace, tak u zákona 106 si do toho může zahrnout i vlastní náklady, pokud je to mimořádně rozsáhlé vyhledávání informací i náklady na práci toho zaměstnance. A to poskytnutí informace je podmíněno úhradou tady těchto nákladů. Třetí oblastí jsou nástroje obrany žadatele. To je v případě 106 především institut stížnosti, který je v tomto zákoně jasně formulován, a pokud ten žadatel není spokojen se způsobem vyřízení té své žádosti anebo zvýší té úhrady, tak o té jeho stížnosti rozhoduje nadřízený orgán.
Pokud je to případ zákona 123, tak ten se vlastní stížností nezabývá, tam se předpokládá, že lze uplatnit stížnost podle správního řádu, podle paragrafu 175. A samozřejmě proti vydání vydanému rozhodnutí je možné se odvolat zase v režimu správního řádu. Čtvrtou oblastí, kterou bych tady zmínil, je formulace důvodu omezení přístupu k informacím. Tady, pokud jde o zákon 106, tak ten umožňuje odepřít pouze informaci, která nevznikla z veřejných prostředků a byla dobrovolně poskytnuta, kdežto u zákona, u toho staršího zákona 123, je možné odmítnout jakoukoliv dobrovolně poskytnutou informaci, čili i tu, která byla pořízena z veřejných prostředků. Proto vyvstává otázka, proto jsem mi tady dneska chtěl nastolit, jestli by nebylo skutečně dobré postupně směřovat k určitému propojení těchto dvou zákonů, možná vytvoření jednoho zákona, který by sjednotil především ty rozdílné procesní postupy. Je otázka, jak by samozřejmě pak měly být nastaveny všechny ty definice, o kterých už tady hovořila moje předřečnice, jestli tím obecněji vymezeným způsobem nebo tím přísnějším, ale tohle to je věc, která teď je ve fázi, kdy možná bychom jako ministerstvo o tom rádi diskutovali, nicméně rozhodně neběží nějaké intenzivní debaty s ministerstvem vnitra, které je garantem zákona 106 a neprobíhá tudíž debata o tom, že by mělo být nějaké naprosto zásadní úpravě tady v této oblasti. My si myslíme, že by to dobré bylo a je otázka, jestli k tomu v těch následujících měsících a letech dojde. Co probíhá ale v současné době je určitě novelizace zákona 106, zákona o svobodném přístupu k informacím, která je ve fázi projednávání ve vládě, ale by teďka podle mě někde v fázi komisí legislativní rady vlády. A v rámci tady téhleté novely je navrhována i poměrně drobná úprava zákona 123. Ty hlavní oblasti úpravy jsem se vám pokusil tady velmi stručně shrnout, jednak to jsou úpravy přesnější formulaci odepření z důvodu zneužití práva, který je dneska definován v těch předpisech jenom vlastně jednoduchou větičkou. Tady se vkládá samostatné ustanovení, které přesněji popisuje, co to je zneužití práva v případě tady těchto informačních zákonů. Je tam novelizována nebo připouštěna možnost nevydání rozhodnutí, a to zrovna třeba zrovna v případě ministerstva životního prostředí je poměrně významná změna, kdy by se nevydávalo rozhodnutí v případě, že jsou v dokumentu znečitelnovány pouze osobní údaje nebo obchodní tajemství. Dneska je potřeba udělat ty úkony oba, jak znečitelnit a ještě vydat to rozhodnutí, pokud to rozhodnutí není vydáno, je to vada. Dále je tam upravováno vyloučení z nahlížení do spisu ve vztahu k informacím, které jsou předmětem žádosti a také osobní údaje. Ta vazba na směrnici GDPR je zřejmá a my dneska vlastně se musíme v celé řadě případů vypořádat právě i s ochranou osobních údajů. Tady bych upozornil na jeden docela důležitý rozdíl mezi zákonem 106 a 123, a to je poskytování informací, respektive osobních údajů subjektů nebo osob, které se dopustily trestného činu, případně správního deliktu v oblasti životního prostředí, a tam i ten zákon 123, který implementuje evropskou směrnici, přímo vylučuje možnost odmítnout tady tyhle ty informace, respektive osobní údaje, buď člověka nebo společnosti, která se dopustila trestného činu nebo nějakého přestupku. A poslední věc, která je novelizována, nebo je navrhována novelizovat tady v rámci té novely 106 v zákoně číslo 123, je zavedení tzv. Informačního příkazu, který už je dneska součástí zákona 106, tak by měl být
po novelizaci součástí zákona 123 z roku 1998. Tolik moje krátké zamyšlení a shrnutí jednak toho, jak nahlížíme ty rozdíly mezi dvěma zákony, které si myslíme, že by úplně nemusely existovat a mohlo by dojít k jejich vyřešení, tak stručné představení té aktuální novelizace zákona 106 a 123, která je momentálně ve vládě. Děkuji vám za pozornost. Ne, ne, ne.